Ale krásný to je. Vím naprosto přesně, že pršet jako nebude. Ema na pódium. Uvádí hosty. Já vás tu moc srdečně vítám a mám velkou radost, že jste se rozhodli dostavit. Zbavený všech časí je nádherný, super koncert. Ze všeho nejvíc poděkovat všem, které teďka před sebou vidíte, protože to, co předvedli, bylo obrovské mistrovství a navíc provedené s takovou obrovskou pokorou ke kumštu.